Veselá nálada a zpěv se před několika dny nesly litoměřickým domovem u trati. Zařízení pro seniory totiž uspořádalo u dříve narozených velmi oblíbenou zahradní slavnost. Akce s jarmarkem, na kterém svou činnost prezentoval sousední domov na Pahorku, letos všechny účastníky překvapila. Mimo jiné netradičním tématem. V domově u trati každoročně pořádáme akci pro seniory a pro seniory i z centra sociální pomoci, takže sem přijíždějí i z ostatních zařízení a vlastně na téma Vánoce v zimě si vlastně seniori se zaměstnanci připravili Vánoce, jak se pořádají v Itálii, v Rusku, u nás, v dalších zemích. No. Domov u trati má aktuálně kapacitu 85 míst. Pobytové služby poskytuje mladším i starším seniorům a funguje bez sebemenších zádrhelů. Přesto dosud není jasné, zda zařízení do budoucna bude patřit městu Litoměřice či nikoli. Aktuálně stále náleží Ústeckému kraji. Zatím je to ve fázi, bych řekl, rozpracování, protože v podstatě tam byl takovej záměr, že do voleb se nebude vlastně naše zařízení nějak řešit, takže uvidíme po volbách, ale samozřejmě koncepce kraje je ta, že domovy se zvláštním režimem a domovy pro osoby se zdravotním postižením by měly být řízeny krajem a klasické domovy pro seniory, to jsme my, by měly spadat buď pod magistráty, města a tohle, takže my bychom v podstatě měli spadnout pod město Litoměřice.